Čau lidi, vítám vás u nového videa Táta a syn v kuchyni. Tady mám sebou svého hosta, synka. Zdravím vás, jak vidíte, jsme oba dva fashion, křídla, prsa, všechno. Fashion je základ dobrýho vaření. Dneska pro vás máme dva exkluzivní recepty. Jsou hodně top, hodně dlouho jsme je vybírali. Jeden bude sladký a jeden bude slaný. Chci zdůraznit, že tyhle recepty jsou ze základních nejlevnějších fitness potravin, takže budou pro všechny. Jak začátečníky, tak pokročilí, tak úplně nad lidský hovada. Nejen, že tohle žerou koně, ale může to žrát i Kuba, takže se to nebojte dát dětem. Bude to vypadat jako já. To chceš. Jako první recept vám představíme rodinnou fitness pizzu. Jo, většinou nevaříte si jenom pro sebe, ale pro celou rodinu. Já třeba už jsem rodič, že jo? Takže vám ukážu recept pro celou rodinu. Budeme potřebovat vejce, budeme potřebovat tvaroh, odtučněný, hele, to je to nejlevnější, že jo? Budeme potřebovat sýr, šunku, vzali jsme taky nějaký nejlevnější a obyčejný vločky. A to je všechno. Takže se na to vrhneme. Kubo, připrav vejce. Ty jsi na to expert, ty to umíš louskat. Já mám vajíček už dost, já už nechci vejce ani vidět. To je jedno vejce. Jednou rukou. Tak. Teď do toho prdneme celý tvaroh. Tak. A pár vloček. Kdo chce mít to těsto taky drsnější nebo jakoby hrubší, může použít celý vločky. Kdo to chce mít jako jemnější na jazyčku, může použít jemně mletý, jo, ale v podstatě je to jedno, vločky jako vločky. Kubo, doškrábej ten tvaroh. Já tady připravím trošku ty vločky. Tak dáme tam 140. Tak. Míchni to. Takže tohle je vlastně základ na těsto. To těsto pořádně zamícháte, rozprostřete to pak na vlastně pekáč, kde máte pečící papír. Už je to vlastně v podstatě na vás teď, jak to uděláte. Jestli to těsto budete mít, jestli tu pizzu budete mít větší, nebo ji budete mít jakoby menší a tlustší. Jako na tomhle tam je třeba největší výhoda prostě ta, že jednak, že to je zdravý a že to je fakt levný. A ty potraviny jako, dá se koupit dražší šunka, dá se koupit prostě dražší sýr, ale co jsme koupili my, jak to bylo fakt jako mega levný. A když je to zároveň zdravý, tak to je prostě milion výhod. Takže dá se to prostě koupit levně. Najít se je zdravě a najít si několik členů, prostě není to fakt jenom jedna porce pro jednoho člověka. Je to hlavně i pro mladý kluky, jo, protože každá rodina má doma vločky, každá rodina má prostě doma nějakou šunku, nějaký syr a každá rodina má doma určitě vejce, jo. Takže pro mladý kluky není to, jo, nehledejte si žádný výmluvy, že by to nešlo, jo. Nemusíte žrát kuřecí z rejží, ale prostě je spoustu receptů, jenom stačí nebejt línej. A to můžeme dát. Tak, teďko máme vlastně připravené to těsto. Nakydám to, viď? Tak a teď to jenom roztlačíš také tou žící, abys to měl rovnoměrně vlastně. Vždycky, když to dělá Monča, tak to vypadá fakt jako, že to je kulatý a docela přesný, jo, ale já prostě hlavně, že to má ty hodnoty, no. Jinak máte vlastně víc druhů tvaru, máte úplně otučněný nebo polotučný, plnotučný, tak jsem vzal úplně ten ostředěný vlastně, co nemá vůbec žádný tuk, ale jako můžete použít úplně plnotučný, když si úplně nehlídáte ty makra nebo chcete fakt nabrat jako do objemu. Ale my jsme vzali tenhle, protože byl prostě nejlevnější, protože jsme chtěli celý ten recept udělat co nejlevnější.
Tak. Jak Kuba říkal, snažili jsme se vybrat co nejkvalitnější šunku, sýr a suroviny za co nejmenší peníze. Takže celý ten recept vás vyjde tak do 50 koruny. Celá ta pizza. A myslím, že se to najíte 2, možná i 3 lidi. Takže teď už jsem si to vytvaroval, aby to bylo zhruba všude stejně tlustý, to těsto. A teď to dám zapéct do trouby, 10 minut na 180 a až to vytáhnu, tak tam vlastně přidám šunku, přidám tam sýr a přidám tam vejce. Můžu dát navrch bazalku nebo nějaký jiný byliny. Já jsme tu bazalku vzali jenom jako prostě random, jsem si chtěl na bazalku, ale dá se tam dát prostě cokoliv, co vidíte na pice, vždycky tam bývají rajčata, sherry rajčata, nebo pažitka, cokoliv, co vás napadne. Tohle jako není přímo, že tam musí být. Hlavně teď už záleží na vás, jo. Kolik si tam dáte té šunky, jak to chcete mít jako tlustý, prostě kolik tam chcete mít živin, tohle, to už je to jednoduché si to spočítat. Pro každýho, jak bude chtít. Jsem to jako nechtěl říkat před ním, ale jako ještě, že má mě, protože on je tak senilní. Šli jsme nakupovat, polovinu z toho zapomněl, prostě nevěděl vůbec, že tam má být, takže jsem mu tak musel připomenout. Že ještě štěstí, že má mě a teď se vrhneme na sladký. Kubo, ty já tě mám tak rád, konečně jsi taky chůkuhodnej syn. Jsi nějak vychoval. Tak máme hotový ten korpus, teď na to musíme dát ty ingredience, ty si zvolíme, jaký chceme a zase to vrátíme do té trouby. Takže mám to tady hotový, 10 minut na 180 a teď se na to napereme všechno, co tam potřebujeme. Jo, každý si můžeme udělat trošku jinou. Teď už je jedno, co tam dáte, jo. Takže já jsem si vybral šunku, vybral jsem si ajdám, tadyhle jsem si dal trošku kečupu, sherry rajčata, bazalka, vejce. Jo, to je takový, to stačí prostě, to je to nejlevnější a nejlepší. Já tam dám určitě kečup, na to dám. A šunku, sýr a sherry. To vypadá skoro jak sexuální zážitek u tebe doma, ty vole. Tak dáme tady ty 2 misky do píči, protože to je na jiný recept. Už se senilní. Stačí, že se tady roztahuje Kuba, ty vole, přes celý stůl. Tak, já začínám šunkou, protože prostě Kuba to udělal špatně, on dal tam sejra, to bude na píču, to se na píču a to se roztaví, vole, a rozteče se mu to jako sviň. To bych nechtěl žrát vůbec. Nejvíce je dobrý vůbec. Já tam dám také aspoň 6 plátků, ty vole. To bude nějakých 100 gramů, si myslím. Tak. Šunka. Na to až patří sýr, ty vole. Viděl jsi někdy, že by třeba v mekáči dali maso a fakt sýr a pak maso. Jen co dělám, ne? Kámo, to asi myslím, že nevíš. A ještě jestli chcete víc gains, tak prostě na to můžete přihodit i kuřecí maso si zasmanovat, nebo tuňák, losos, zase rád úplně cokoliv, co vám chutná. Pak cokoliv. A tak já tam hotový. Ty? Já ještě ne. Hlavně zvolili jsme šunku a sýr, protože to má být nejlevnější. Ale já ještě nejsem hotový, protože já tam mrdnu ještě doprostřed vajíčko. Tak. Mám nějakou, ty vole, pičo jeblou do strany, tu pizzu. A to nevadí. To nevadí. Tak. Tak a teď to dáme znova zapéct, dáme to na 220, zhruba nějakých 10 minut a bude to ready. Takže jo, máme to tady, dáme to do předem rozpálené trouby, kterou nemáme rozpálenou. Dáme to tady na nějakých zhruba 200, horkovzduch, čus, uděláme místo synáčkovi, pojď tam mrdnout ten sráč. Ta Kubová pizza vypadá, že to nebude ani mňam do píči dneska. Já už
to zdávám s ním. Tak a než se nám udělá pizza, tak si připravíme druhý chod a to budou řezy. Mňam do píči. Takže to budou mňam do píči řezy. Takže připravujeme mňam do píči řezy. Takže, co na to všechno budeme potřebovat? Kokos. Trošku pumpy, jo, protože má tam třeba kypřící prášek, já ho nemám, takže tam dám trošku pumpy. Tady mám domácí med, kakao, tvaroh a zase vejce. Co si o to myslíš? Je to prostě, hele, úplně jako u toho minulého receptu, prostě všechno levný, co pomalu každý má doma. Prostě tyhle věci fakt pomalu každý má doma. Kromě teda té pumpy, ale to musíte prostě improvizovat a jako přihodit si ji tam. Takže v podstatě z těch stejných surovin jsme udělali pizzu i moučník, ty vole. Tak to chceš, ne? Bavit se, no. Akorát, že nevím, vole, jak to ušleháš, vole, protože jestli šleháš, vole, jak cvičíš, tak to bude na píču. No to mám prostě v ruce už. Tak nebudeš lhát. Nic, jdem na to. Takže, ty ušleháš žloutky s medem a pak do toho přidáš kakao a tady ušleháme sníh. Co si o to myslíš? No tak musíš nejdřív házet ty bílky. Ne, musíš to oddělat. To se ještě nikdy nedělal, vej? My, co už jsme drželi dietu, ty píčo, on zajebal celý stůl. Ty vole, on tady zamrdá celý stůl, pak si odjede do píči do velkoměsta, ty vole, užívat si a fotr tady bude uklízet. Kámo, mě by zajímalo, pokolikátý natočil tu scénu, jak to tam vyklip tím jedním prstíčkem v tom svém videu, když to tady pojebal zatím všechny vejce. To je úplně dobře. Kolik tam je? Kámo, od voka. Cože? Od voka, prostě jak děláme řezy do 120 kilových chlapě, tak... Tam jsou 4. Zkus to od voka. 3. 4 vejce? Teď je 4. No, tak to už vypadá docela dobře. Ještě dej. Podle mě jsi to měl udělat naopak, protože ty bílky, píčo, budeš šlehat v té skleněné misce. No já jsem to totiž to omylem skurvil. Jo, omylem. A ujel mi. No teď tam rozjebal žloutek. Dobrý, vole. Dobrý. Ser na to. Já tam dal lžičku medu do toho. Od voka. Tak. Med je domácí, takže úplně pecka. Tohle ušlehat nebo? Musíš ušlehat nejdřív sníh. Ušlej sníh. Okay. Takže teď máme tak 10 minut čas, protože vole, než to tady ušlehá, ty králo. Jinak já tady, ta druhá část, to jsou vlastně žloutky, který umixuju vlastně s medem a ještě tam přidám do toho kakao. 1 lžička přiměřeně. Teď tady mám tak 20 minut prostoj, než on to ušlehá, ty vole. Tyhle to není sníh, vole, kamo. Sníh, vole. No tak vypušte ho. Já jsem úplně zapomněl na ty pici do píči. Ale moje docela vypadá fresh. Ale Kubo, tady
tady ty šedé rajčátka pod tím. Hlavně, že fashion ty krávo. Umírám. Už si to vyšel ty pičo? No. Ty krávo, dobrý. Takové nesněžení u Filipa, ty vole. Tohle ještě? Jo, ale jenom pomalu, jo. Pičo, ať to není rozjebaný, prosím tě, po celém bytě. Takže Kuba tady vyšlehal sníh z bílků, višně, znova, višňu Pavle, znova. Sorry, jo. Tak já jsem připravil plech, pečící papír, Kuba tady vyšlehal bílky, tady vyšlehal žloutky s medem a s kakem, teď to vlastně smíchá dohromady a budeme mít základ hotový, který vylejeme vlastně na to těsto a necháme zapíct. Do toho. Jo, do toho. Počkej. Tady jenom takhle. Ale ono to vůbec není hnědý. Kokos se dá kdy? To se dává pak do těsta a hlavně úplně jsme zapomněli tam přidat pumpu. Trošku. Jo. No, bez té pumpy by to úplně jakoby nestouplo, jo, takže ono to bylo pak strašně tenký a teda no. Ale víte, jak reaguje pumpa, ne? Tak to samý to udělá s tou buchtou, že jo? To těsto naběhne jako píča. A teď to vypadá dobře, víš? Lepší. Tak. Teď to tady takhle. Základ je mít zajebanou celou kuchyň. No a teď to mrneme do truby. Dáme to tam na nějakých 10 minut na 180 a pak to vytáhneme, mezi tím připravíme náplň. Připravíš náplň? Ne. Víš, jak to máš dělat? Jo. Těsto se nám připravuje, tak se teď vrhneme na náplň. Náplň uděláme z tvarohu, dáme tam trošku kokosu a použijeme med. Jo, med použijeme jako, aby to bylo trošku sladší, aby to drželo pospolu a Co to zase děláš, ty pičo? Co máš to říci? To zase odnáší věci. Při našem natáčení už jsme ušpinili asi 12 nožic. Tak. Tam je jeden tvarok? No, dva. Dva tam dej. Jo, takže prostě používáme med, protože to je prostě přírodní produkt, já mám domácí. Kdo nemá na med, tak jste prostě v píči, protože když nemáte med, tak nemůžete mít ani nic jiného, nemůžete dělat tady ten recept. No, ten tvarok, který znovu používáme, ten otučný, ale fakt jenom kvůli ceně. Jinak kdo chcete prostě zase gain, víc kalorií a tak tam prostě nacpete plnotučný. A nebo prostě úplně plnotučný. Kolik kokosu? Nechám to na tebe. Já osobně, nebo i Kuba, my jsme oba ektomorfové, takže jsi ektomorf. Vyrobil jsi mě tak. Já jsem ho vyrobil, takže my oba můžeme
použít tučný, jo, protože určitě tučný tvaroh je lepší než odtučněný, jo. To je tak. Odtučněný věci, to je takový přežitek z 90. let, jak všichni si mysleli, jako, že všechno odtučněný je dobrý, jo, ale prostě není to tak. Jo, ale furt tady ten odtučněný vyjde levnější než normální tvaroh, jo, takže kdybychom koukali fakt jenom na cenu, tak prostě volíme tenhle. Hotovo? Já si myslím, že to bude málo. No, v pohodě. Jo? Tak snad jo. Teď už jenom počkáme, až se dodělá těsto, vychladne, namažeme to, připlácneme to, dáme do lednice, můžeme servírovat. Easy business. Mňam do píči řezy, lehké jak nic. To se nemůže povedlo jako svině, ty vole. Děláme to poprvé a bude to dobrý. Vždycky... Ne, to je jedno. Prostě ten název tomu odpovídá. A bude to hotový. Už je minutka, bude to hotový. Vytáhneme to, když jsme tady rovnou u toho. Jinak, taková rada pro začátečníky, jako jsem já. Používejte prkínka, jo, protože podívejte na moji linku. Jo. Upadly mi na ní uhlíky z vodnice a propálil jsem si tady linku, jo, takže pokud cokoliv horkýho, tak prostě dřevěný prkínko, jo. A to je můj táta hasič, vole, prostě. Kubo Voděra. No tak to bylo jen tak, takže... Takže dám to ještě schladit na půl hoďky tady na balkon. A pak to naplníme. Balkon jsem posypal předtím BCáčkama, takže už mi tady holuby neserou, nemusíte se bát, že budete mít nasráno na těstě. Jo? Jaký holuby lítají v noci? Holuby? V noci lítají ty nejzákeřnější holuby právě, který ti serou na tajňáka. Ale mě už ne. Mě už ne. Ohoho! Máme tady začátek našeho mňam do píči řezu. Drží jak přilepený. Ne, nechali jsme ho vychladnout. Takže jdeme na to. Rozřízneme vejpůl, naplníme, přeložíme, pokrojíme rohy, ať to máme krásný a budeme to ochutnat. Projev se. No, to je v píči, to je v píči. Poslední pomazání, vole. Až Monča uvidí, že to tady krajem na tom plechu, tak mě zabije. Teď se musím ještě podívat, jestli to bude jakoby... Čumíš. Ale nějak to splasklo, ne? Ne, kámo. Tak to mělo být, víš? Kdybych tam dal kypřící prášek, tak se to nafoukne, ale já jsem tam dal tu pumpu a taky se to nafouklo, ale pak to splasklo zase, víš, po tréninku, jako po tréninku vždycky splaskneš, víš co? Tak. Hele, povedlo se to jak svině. No máš to. Musíš to hlavně pořádně vyškrábat, budeme počítat makra, jo, tak víš co, aby to bylo přesný. Si toho nechal půlku tady do píči. Čum, jak mám pak počítat makra, když tam ještě zbyde tolik.
ale jako... Vypadá to dobře, no. Těším na to. Vypadá to, jako kdyby jsme to už někdy dělali. Ale tohle bylo poprvé. No. Mňam do píči, řez je skoro hotový, jenom teď oříznu ještě ty okraje, aby to vypadalo jako profesionální práce a myslím si, že... Jako nevypadá to úplně jako z Instagramu, ale právě díky tomu nemůžete říct všemu na Instagramu, že jo? On to je všechno krásný, uhlazený, tak to vypadá fakt reálně, když se to snažíte udělat vy. Hlavně my teďkom nejedeme na fashion buchty, že jo, ale jedeme prostě na makra a na peníze, že jo. Když budeš mít dobrý makra a hodně peněz, tak buchty přijdou sami. Tak. Funí, že jak dnes cvičil. Já se tak soustředím. Já úplně, jak koukám teď na toho Masterchefa, tak úplně vidím toho Přemka, jak na mě kouká píčo, tak se úplně bojím. No, já jsem z toho vystresovaný, úplně jsem si to připomněl. A píčo. Takže mňam do píči řezy fitness verze. Takže tohle jsou naše mňam do píči řezy. Teď si dojdeme ještě pro pizzu a jdeme to naservírovat. Hezčí. Jak vosk. Takže už nezbývá jenom to trošku dozdobit. Kuba už to tady dozdobil teda, tady tou uschlou bazalkou. Pičo. Já si jdu dát čerstvou bazalku a pustíme se do té ochutnávky. To nezachrání vůbec. Teď už jenom dozdobíme čerstvou bazalkou. Trošku natrávení, tak to je krásný. Takže rodinná fitness pizza, mňam do píče řezy a makra a přesný recepty najdete tady dole v popisku. Jinak ty přibližný makra, co jsou tady v tom, budou tak na tady tu porci té pici, tak 50 gramů bílkovin, tam je 100 gramů sacharidů a kolem 15 gramů tuku. Ale jak jsme říkali, můžete to udělat prostě podle sebe, můžete hodit kuřecí a najednou máte o 10 gramů bílkovin víc. Můžete dát cokoliv a ty makra si upravit podle sebe, aby vám to furt sedělo do denního kalorického příjmu. Ale to už si vy sami spočítáte. Mňam do píči řezy, tak tady máte recept, tady máte makra a my se do toho jdeme pustit. Takže na závěr tohohle videa to musíme ochutnat, jestli to vůbec stojí za to. Kubo, tady máš mojí. A vyzkouším tu tvojí. Domácí fitness pizzu. Jako já myslím, že to vůbec nerozkrojím. Pičo. S tím bych vyskl sousedce okna, ty vole, až kdyby mě nasrala, ty vole. To budu jíst takhle.
langoš. Za 2 dny, vole, to možná rozkrojím, kámo. To je dobrý. Ale Jakože regulárně je to dobrý. mě baví na Kubovou pice jakoby ten designový prvek. Ty schovaný rajčata pod tou šunkou. Jakože víš, jakoby. Prostě. Estetika. A prostě, jak je moc bot v botníku, tak všechno ostatní jde do píči. Já jsem to strašný, víš co, já mám strach o svý zuby, vole. Není to prdel, jo, kousat do kamene. A je to dobrý. No jako prostě není to špatný. Ale normálně, jako na to, že to má takový makra. Ty vole, tak to bych žral celý den. Chceš prostě zavřít oči a jíst. Ale jako na stupnici od 1 do 10. Jako za chuť, ty vole, za chuť bych ti dal tak 9, jo, ale je to tvrdý jako čurák. Jako moje babi, ty vole, bez protézy, pičo by to nestydla ani hovno. Takže máš takových 6 bodů u mě. Dá se. Ale jak kdybych byla estetickou stránku 3 z 10, ale chuťově tak 8. Čuráku, když si říkal, že to je dobrý, dej mi to hovno. No je určitě lepší, ale. Ukaž to. Ty vole. Měkoučký. Krásný těsto. Prostě víš, ohebná, úplně fakt topovka. Vůbec tam necítíš ty vločky. Je to vláčný, je to prostě strašně dobrý. Co moc si nejde, víš, pičo. Ale tohle bych se nebál dát svý babi, jo, i bez protézy. Akorát to vajíčko se mi nějak nepovedlo, nějaký takový tvrdý. Nevadí. Jsem na to, pojď ochutnat, nám do píči řezy. Tohle jsme dělali spolu, takže to můžeme fakt objektivně posoudit. Jo, když bych to chtěl objektivně posoudit, tak moje pizza je lepší než Kubovo, jo. Jo, uznávám, je lepší, jakože fakt jo, ale je to fakt dobrý. Když si s tím vyhrajete, hodí do toho třeba ještě slaninu nebo kuřecí. Top. Hlavně my to tak zase často neděláme, takže nejsme v tom ještě tak zruční, jo. Ale pokud to budeš dělat pravidelnější, tak jako si myslím, že to bude fakt topový. Tak jo. Tak ukaž, mám do píči. Ale tohle je fakt dobrý. Ty vole, jako... Je to dezert, jo, nebo je to prostě na svačinu mezi jídlama, jo, ale tohle je fakt dobrý. Jako musíte počítat s tím, že to je prostě zdravý. A jakmile něco zdravýho, to nebude prostě úplně mega jako lahodný, co si dáte každý den, ale je to fakt dobrý. Chuťově je to dobrý. Je to vláčný, je tam strašně dobře cítit ten kokos, je tam dobře, je to prostě do píči mňam dobrý. Vláčný. Je to prostě vláčná buchta, ty vole, mokrá. Nadýchaný. Hele, když to ohodnotím od 1 do 10, tak jako měl jsem už lepší, vole. Lepší buchty. Ale z mých rukou nikdy lepší dílo ještě nevzniklo prostě, takže za mě, ty vole, já sám sobě bych si dal tak 9 z 10 a tu 1 si strhnu za to, že jsem to dělal s Kubou. Takže, pokud chcete další recepty, na který nejste zvyklí, který neznáte, který nejsou kuřecí z rejží, tak nám je napište do komentáře. Pokud chcete další díly Otec a syn v kuchyni, tak nám to napište do komentáře a my si pro vás něco připravíme. Mějte se krásně, sledujte Kubův Instagram, Kubův YouTube, točí jako blázen, sledujte mě, házejte palce, házejte komentáře a vidíme se v trendech. A teď už nás to nechte dožrat. Je to prostě... A je to píči. Já jsem ti taky nechal. Dej si, Kubo. Mňam do piči.
Ty jsi do toho skočil jak do starý, vole. Řezi, vole. Já mám nose, vole. Mňam do píči. Mňam do píči. I'm a menace. It's wild, you can lie like a professor. I don't got the time to put you on a stretcher. I am your innocent dresser. I am just an icon living. I am just an icon living. Icon living. Závěrečný test. My dva s Kubou to prostě objektivně nemůžeme rozhodnout, takže vyzkoušíme našeho pokusného králíka Pavlise. Ukrojil jsem mu 2 kousky z každé pici, aby on nemohl podvádět. Hele, viděl jsem, jak se to dělalo od A do Z, Masterchef jak svině. Jsem na to zvědavý. Co mám dělat? Takže, dávám ti první kousek. Jako ty mi to dáš do pusy, jo? A jaká ti to dám do pusy? Je to docela velký kousek, takže Nejsem to finální hovna. nechceš sem na to nasrat. Ne, prostě v klidu, užij si tu chuť, ať si to zapamatuješ. Kámo, si píšu. To je super jak cesta, ale. Úplně pohoda. Užij si to. Máš něco, kam to můžu pizdat. Ty potřebuješ to? Tak to Já to bych zase měl. Počkej, no tak to no tak to vyplivni tak. Dobrý. Kámo, já se dusím. Nevadí, ale jako by docela dobrá. Je vidět, že ty nejseš na ty cukry, moc ty vločky ti nedělají dobře. Druhý kus? No. Už máš těsto v puse, jo? Jsi připravený? Co mi tam jdeš dát, kámo? Ne, kámo, péro, ne. Žádný beatbox. To nebude být, pojď. Pojď. Tak. To je druhý kousek. Je ketchup, šunčička, ale. Takže. Víš, co to je gumový. Čuráku. Kámo. Ta první byla horší. Ta první byla horší? A to je gumová šunka, vole, kámo. To je jak kdybys měla umělou, vole. Víš, ta na focení taková. No ale. Můžu to vyplivnout? No, můžeš? To nevyplivneš, ne, sněz to. Už jsem si neřekl, Sněz to. Kámo, to je hrozný, vole. Já to nebudu brát, vole. Vem mě radši na suši. Ty král, co si já Takže, vole, druhá byla lepší, takže bych dal tak 3 a 4 body. 3 tý první, 4 tý druhý. Tak málo, jo? ty pičo. Takže kdo byl kdo? Tak málo, jo. Když koukám na prostřeno a ty báby tam někomu dají 3 body, tak si to zastraní zmrdí. Já jsem zmrt. No, takže já jsem měl 4 body a Kuba 3, takže já jsem... Yes! A kde jsou měm do píči řezy? Měl do píči řezy, chceš taky vychutnat? Vychutnat? Ale my jsme dělali jedný měl do píči řezy. Vychutnal bych si chtěl moje ty pici, vole. Ne, ale teď to jsme soutěžili mezi sebou, ale měl do píči řezy jsme dělali společný salvy. On to prostě vybylo zpátky, to je čudák. Píči řezy se nepovedli, udělám měl do píči roládu. Těsto půl hodinky, nechal jsem ho vychladnout na balkoně, teď jsem ho přines. Mělo na knouku. To si sem posral, ty čuráku. Já jsem začal sloutit. Tak jedem, konec. Omlouvám se. Takže po půl hodině jsem přines těsto. A vidíš, a čurák říká, že se mu je to těžké. Ne, tak po půl hodině a 2 hodinovým prcání. Můžeme. Takže. Hej, drž už hubu. Tak to polož na ten stativ, hodí do prdele. Tak jo. Takže jsme zpátky uvaření, upečení. To nejde, sorry. Zpátky uvaření, vole. Píček, vy jste nevařili. Jsme zpátky u našeho pečení. Přinesli jsme z balkóna, bylo to tam půl hodiny. Teď to tady musíme rozříznout.
Hodyni! Ach jo, kámo. Nebo hodiny si řekl, místo hodiny. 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 To nevadí. Jsme zpět u našeho pečení. Co?